What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje Suicide Guy, a.k.a. sebevražedný chlap. Není to tak děsivý, jak jste se dočetli z názvu, ale hrajeme tady za toho pána, který prostě čas od času usne a má noční můry. No a všichni víme, jak se dostaneme nejrychleji z noční můry, když máte takový ten sen, jak padáte, tak se večer probudíte, když spadnete dolů. Takže v této hře bude cílem co nejrychleji se probudit a přijít na to jak. Takže tady to je jednoduchý, skočíme z baráku, bom! Dobré ráno, noční můra, dostal jsme achievement, všechno je v pohodě. A tohle bude cílem celý hry. Tohle to byl vlastně takový tutoriálový level, který jsem si už vyzkoušel. A vy díky tomu pochopíte, o co tu jde. No a můžeme se vrhnout zase na další. No jo, dáme si další pivko a usneme. Co? A? Už se mu zavírají oči. Dobrá. O ne, vyleje se nám pivo. Teď se nám vyleje pivo. My se koukáme. Proč jsme ve fast foodu? Warning. Proč jsme ve fast foodu a na tabulích, kde mají být objednávky, nám skáče naše pivo? My beer's falling off the floor. Ne, musím se vzbudit co nejdřív, jak to je možný, abych zachránil to pivo. Takže musíme přijít na způsob, jak se zabít. Jdeme ven a zabijeme se tam. Out of order. Nice. Dík moc. Díky. Ale můžeme strát burger? Můžeme. Ne, moment. My možná, aby jsme se vzbudili ze snu, tak první musíme projít levelama. Dobrý, pojďme na první level. Tak jo, jedeme ten time attack, musíme to zvládnout. Tohle je jednoduchý, pojďme prostě vystoupit a zabít se. Jo, ono to nejde, pojistky. Můžeme vypnout rádio, to je super. A jak bychom se tady mohli zabít? Pro aktivování objektu klikni. Nice! Dobrá, to bude jednoduchý. Pojďme se zabít! Woo! To mě jako nezabilo, jo? To mě jako vážně nezabilo. OK. Tohle už mě zabilo. Tohle už jo. Dobrý, splnili jsme první level, naše pivo pořád žije, což znamená, že jsme v takové té situaci, kdy mezi tím, co spíme, prožijeme hrozně moc dlouhou dobu, ale v reálu to je třeba vteřina. Takže se musíme asi co nejvíckrát zabít, aby jsme to stihli. Level 2, pojď na mě, baby! Dobrá, tohle se bude jednoduchý, tamhle jsou pily, prostě tam vlezem a zabijeme se. Co pak tu máme za instrukce? Abych vzal věci, zmáčkni Ečko. Jasně, tím je přetáhneme. Jasně, naprosto intuitivní ovládání. Tak pojďme. Hop. To je pořád tutoriál asi. Pro aktivaci zvedlých věcí klikej levým. OK, jasný, chápu. Pojď, odšroubuj to. My se asi nemůžeme dostat taky jednoduše do té pily. My musíme projít tímhle s tím systémem. Pro skrčení zmáčkni CTRL, je mi to jasný. Házení objektů, Ečko. Jasně, jednoduchý. Co tady? Aha! Jasně, už to chápu. Pojďme to dát zpátky. Vezmeme si naši kouli. A musíme to prohodit a trefit se tam. Ne? To bude možná složitější. To je trošku puzzle. Nice! Wow! Yes! To je zajímavá hra, je to trošičku depresivní, když se zamyslíme jako nad tou hrou do hloubky. Protože vlastně cílem hry je to, aby jsme se zabili, ale je to sranda, protože to je puzzle a puzzle dělá co? Zlepšuje naši mysl. Trénujeme si mozek. Ale nezabíjejte se, není to zdraví a škodí to zdraví. Co teď? Jsme ve vesmírný lodi v UFO talíři. Běžná věc, co se nám může stát. Tady tlačítko, který nic nedělá.
Ne, který dělá až něco zatím. Jasně. Co dělalo tohle? Tady se rozsvítilo zeleně. A, takže tudy můžu jít. Co tady to? Aha, to byl nějaký bonus, který jsem sebral. Dobrá. Tady něco je? Tady nic není, to byla asi jenom prostě bonusová místnost, která nás nezajímá. A tady to se rozsvítilo zeleně. Jasný, chápu, tady se můžeme skrčit a jít za kabelem. Nemůže nás otrávit tady to, co z toho jde, že ne? Asi ne. To bude jenom pára. Co pak máme tady? Parkour. Dobrá. Pojď. Hop. Hop. Mě to trošku připomíná portál, akorát se nesnažíme dostat se nakonec a snažíme se zabít. No, teď se musíme nějak dostat zpátky. A z toho musíme přeparkurovat, co? Hop. Hop. Proč nemůžu skočit? Jo, aha, protože to musím asi udělat jinak. Jo, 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 z toho si uděláme schody, z toho si uděláme... Pojď, vem to. Vem to. Počkat, to mi chceš říct, že tam se nemůžu dostat a jak jsem tam vylez před chvílí? Dobrá, z nějakého důvodu nemůžu skákat tady na to, ale když skočím tady, tak tam dokážu vylíst. Jsem nějaký zvláštní druh obézního parkouristy. To nedává smysl. Ale pokud jste neviděli, jak Rady dělá parkour, podívejte se na to. Je to něco v tom stylu. Tak, tuhle tu kostku bychom mohli dát nahoru, kdyby to šlo. Aha, to asi nejde. No a tady to nevyskáču. Já potřebuji dostat kostku na kostku. To mi neříkej, že jsem tu hru rozbil. To musí jít zvednout. Prosím. To je super, když si dáte první level puclí a nemůžete dohrát. To je jako kdybyste byli dítě, bylo vám 12, koupili jste si pucle, které jsou doporučený věk 6 let a nedokázali jste složit. Přesně tak se teď cítím. Tady bude nějaký trik, na který já musím přijít. Jako takhle, měl bych ty krabice dostat na sebe, ale mám pocit, že jsem to asi rozbil. Možná se to mělo dělat jinak. Ale zase jsme tam aktivovali to, co jsme potřebovali zaktivovat. Takže pojďme sem, zkusíme se tam dostat ještě jednou. Yes, yes, a teď, když vezmeme tohle, tak s tím v rámci možností hejbeme. Dobrý, opatrně. Opatrně, tlač, tlač. Dobrý, dobrý. Dokázal jsem splnit pucle pro šestiletý dítě! Hell yeah! Takhle se to dělá. Kdybyste někdy potřebovali pomoc se skládáním puclí, nudili se na vaší party, dejte vědět. Není problém. Tak jdeme. Pojď nahoru. Oh yeah, baby! Máme to! Můžeme jít dál. Tak jo, co nám odemknul tenhle kabel? Ten nám asi odemknul zase další dveře. Jestli ta sebevražda je takhle složitá i v reálu, tak bych se nikdy nechtěl zabít. Ne, že bych se někdy chtěl zabít, ale kdybych se někdy chtěl zabít, tak se na to vykašlu, protože tohle je fakt špatný. Cover ten kabel. Sem! Co to udělalo teď? Já jsem něco aktivoval a spustil jsme nějakou strašně moc velkou rychlost. Počkat, teď se točíme. Aha! Já jsem spustil ovládání té rakety. Jo, a teď to nasměrujeme na slunce. A teď to spustíme! Jdeme! Tohle to bude naše smrt. Ale náhodou tohle to by musela být hustá smrt. Vemte, že bys prostě ve vesmíru a letěli byste proti slunci. To je stylová smrt. Můj kámoš Willy, který mě stříhá, zase sní o smrti, kde by byl oblečený v županu, pil whisky a hrál mu tam Edith Piaf. Každý máme něco. Už můžu zemřít? Jdeme! Přímo do toho. Zabili jsme se. To je přesný opak než ostatní hry. To se mi líbí, ten nápad prostě. V každý hře cíl hry vyhrát, neumřít. Tady ta hra cíl hry zemřít. V tom jsem fakt dobrý. Ve střílečkách mi to hrozně jde. Myslím si, že bych mohl jet na šampionát. ESL další, Katovice. Čekám na vás. Čekám na vás. Čtvrtý level. To je nějaký Indiana Jones shit. V normální hře byste se tady báli, že vás něco zabije. Tady doufáte, že vás něco zabije. A nebojíte se, protože...
Tady se maximálně můžete zaseknout. Proč to není tak, jakože jedna páčka vás zabije a druhá vás nechá jít? Já bych doufal, že vždycky získám tu, která nás zabije. Co tady? Truhla. OK. Dáme si vzít truhlu. Proč se tady nedá utíkat? Jo, ono se utíká defaultně. Aha, já jsem ji tam nechal. Wow. Wow. Jo, aha, já ji nemůžu přenést přes tady ten hrbolek. Je mi to jasný. Tak to je hodně retardovaný. Nebudu vám lhát. Pojďme. Je možná budu tlačit před sebou. To bude... Myslím si, že to bude o poznání lepší systém. Tak. Tohle je klasika. Tohle je jak Minecraft a Redstone. Ty pressure platey. Stačí se na to stoupnout, šup. A jsme tam. Tohle je na mě moc jednoduchý. I když to je pucle pro 12letý. Dobrý, pojďme nahoru. Ta napínavá hudba hraje tady z toho rádia. Necháme si ji tam. Mně se celkem líbí. Pojďme udělat nějaký lehký parkour. Tak. A teď máme prak. Dobrá, nevím, k čemu to přesně je. Můžu tím aktivovat tyhle. Ne. To je na to moc lehký. Ale máme prak, možná se nám bude hodit. Můžu použít rádio jako zátěž. Ne. Rádio je moc lehký. Tady budeme muset mít něco jiného. Tak můžeme vzít truhlu. Truhla je lehká. A pomůže nám. Takže sem dáme truhlu. To se započítalo. To je dobrý. Tak. Musíme najít ještě něco. Něco těžkýho. Kéž by tady se mnou byl rady. Ne, že bych si tuhle větu říkal často, ale zrovna teď by se mi fakt hodil. To by mohlo být, že když tam dám dvě rádia, tak to bude dostatečně těžký na to, aby to zatížilo tu váhu. Z krabice. Musíte myslet z krabice. Ne. Dobrá, co třeba prak? Není prak stejně těžký jako čudlík? Ne. A co když ho dáme k rádiím? Tahle hra vůbec nepočítá... Ne, nebugnul jsem z toho, že ne. Ne. Dobrý. Nepočítá hra s nějakou jako fyzikou. Ne, nepočítá. No jako dávalo by to smysl, že bych do toho střelil a ono by to začalo fungovat, ale... Nefunguje to. Není ještě něco tady nahoře, co bych třeba mysnul, protože tady podle mě není žádná jiná možnost, jak to udělat. Ne, tady jenom prak. Plot twist. K ničemu se nevyužije, jenom chtěl, abych sem vyskákal. Podívejte se, jak jsem tlustej, to nemám šanci vyskákat. Tamhle se spawnulo další rádio. Třeba, když jich tam doneseme fakt hodně, tak to bude fungovat. A tamhle je něco, co nás může zabít. To je paráda. Ale... To nás nemůže zabít hned. Ne, nemůže. Jestli je tady to zase další věc, kterou by vyřešil průměrný 12letý kluk a já to nemůžu vyřešit, tak... Tak se mi ta hra nelíbí. Nej, tady kolem něco, no ne, tamhle musím přijít, tam se skočím, to vezmu a zabije mě to. Klasický Indiana Jones shit. No zní to jako, že mě to zabije, minimálně to tak mluví. Nebo chrčí, nebo co to vlastně dělá. Ale já se chci zabít! Pojďme zkusit sundat tu sošku, co se stane. Šel jsem podle mě na to dobře, ale nefungovalo to. Stane se tady, když něco strefím. K čemu je vůbec ten prak? Tamhle to asi taky nespadne, když do toho budu střílet. Ne. Tam ta věc taky ne. Proč je tady ten prak? To je ta otázka, kterou možná na další... budeme dělat, že se nic takového nestalo. Pojďme si vzít klíč a odemkneme truhlu. Nice, je tady hlava Indiana Jonese. Bude dost těžká. Je plná vědomostí. Ano! Samozřejmě, že je. Pojďme dál. To bylo poněkud trapný, ale to se občas stává v životě. Co tady? Jo, tady prostě něco mrskneme. Můžeme použít Indyho hlavu nebo něco. To bychom asi mohli, ne? Jo, použijem Indyho hlavu. Jsem rád, že když to zvednem, tak se na nás kouká. A tváří se asi takhle.
Důležitý je zůstat pozitivní a nestrácet hlavu, i když tomu týpkovi, který tuhle hlavu vlastnil, se to moc nepovedlo. Dobrý, jsme dál, díky moc Indy za pomoc. A tady máme penízky, to bude past. Doufám, že nás zabije. Já nechci penízky, já chci jenom umřít. Prosím. Já bych byl hrozně dobrý dobrodruh, protože by mi nevadilo, když bych umřel. Vezmeme si Indy o hlavu a jdem dál. Pojď Indy. Tady další klíč k maličkým dveřím. Vypadáme Lilliput, nebo co? Fialový tlačítko, co to znamená? Aha, že je aktivovaný jenom pokud je stlačený. Je tady něco zajímavého? Není. My nic nepotřebujeme totiž. My dokážeme přeskákat. Já jsem si říkal, proč je tady ten žebřík, a pak jsem si uvědomil, že nemusíme dát parkour na první pokus. A tohle se nestalo. Ten žebřík se zahejbal, nebo se mi to zdálo? Víš co? Kde je Indy? Kde je Indy? Půjdeme s Indym. Indy nám nosil štěstí. Jo? Indy, kde jsi? Pojď sem, Indy. Pojď. Nemůžeme s Indym skákat, protože máme plný ruce, jak se nemůžeme přitáhnout. Takže si ho tam... Indy zůstane dole, aby jsme my mohli jít nahoru. To dává smysl, ne? Jo, ono nejde skákat na rohy. A ta hra má strašně divnou detekci toho, kde zrovna stojíme, protože z nějakého důvodu nemůžete skočit těsně na rohu, ale musíte skákat z boku, už to... Já se zabiju! Ale v reálu, jestli tady... Ta hra má dobrý efekt, jestli se chcete zabít, tahle hra vám pomůže. Minimálně s nápadem jak na to, můžete jít do opuštěného templu a snažit se tam získat poklad a přitom se zabijete, protože nezvládnete parkour. Yes, yes, yes. Pojď! Nice. Dobrý, je tady dole kámen, ale jak ten kámen dostanu nahoru? Jasně, takhle. Já vím, to je zkouška. Počkat. Můžu kámen níst i po žebříku, nebo ne? Aha, můžu. Já už jsem myslel, že to bude triky, že ho budu muset dát na to, nebo něco takového. Dobrý, tohle je jednoduchý. Ale ten parkour není. Nemůžeme skákat na rohy, nejsme v Minecraftu. A přitom tam to funguje úplně obráceně. Když skočíte na roh, tak máte výhodu. O, já jsem to vyskočil, já už jsem se otáčel, protože jsem myslel, že to nedám. Tady ta fyzika funguje tak, že absolutně netuším. Dobrý. Dobrý. Kam teď? Tamhle je možnost jít, nebo co tamhle? A proč bychom tam chodili? Jo, protože tady nedoskočím, to je past. Že je tady malej? Skoč, zastav, skoč, zastav, skoč, zastav, skoč, zastav, můžeš běžet. Skoč, zastav, skoč, skoč, pojď! Oh yes! Jsme na konci, jediný co teď stačí je ukrást tu pošahanou sošku. Ten zvuk je fakt hnusnej. Jdu se zabít! Woo! Ne, dáme jí tam zpátky. To nám už asi nepomůže. Tak nic. Zabij mě! Já už jsem se bál, že se netrefím a ty bodáky spadnou vedle mě a budu muset zemřít tím, že vyhladovím. Ale tady máme spoustu jídla, který můžeme sníst a tím se můžeme asi odměnit nebo něco. Každopádně vypadá to, že nám ještě pár levelů zbývá, takže pokud se vám video líbilo a chtěli byste pokračování, tak určitě dejte like nebo mi to napište do komentářů. Mě tahle hra bavila, ale musíte mi dát vědět, jestli bavila i vás. Díky moc, že jste koukali, mějte se krásně, nezabíjejte se a uvidíme se zase příště. Čau!